Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsme tu na mapě Brno Líšeň a jsme tu s autobusem Iveco Crossway 12M LENP neboli CNG verze. Tak jo, tak jdeme na to. Takže máme cca za minutku odjezd, takže si rychle jenom prohlídneme autobus. Je to teda autobus z toho packu, které je dostání na Steamu. Odkaz budete mít samozřejmě v popisku videa. Autobusy jsou z toho packu strašně dobře zpracovaný. Myslím si, že dohromady byly dva peky, anebo víc peků, ne, byly dohromady čtyři peky. Čtyři peky, máte tam vlastně ty crossway před tím faceliftem, jak ty nízkopodlažní, tak vysokopodlažní, pak jsou tady po tom faceliftu taky nízkopodlažní a vysokopodlažní. Všechno je dostání na Steamu za cenu kolem 15 euro, mám pocit. Odkazy budete mít, jak jsem teda říkal, i na mapu, i na ten autobus v popisku videa. Tenhle repaint dopravního podniku města Brna je taky k dostání na internetu, je volně ke stažení na Marviho stránkách, takže vám dám taky odkaz do popisku videa. Tak, my už máme cca za půl minutky odjezd, jedeme dneska linku, to jsem ještě neříkal, jedeme linku 58 na Líšeň Hřbitov. Tak, ale musíme si teda zapnout navigaci, protože 58 jsem ještě v životě nejel. Tak. Takže si všechno připravím. Já si tady ještě dám jenom nerušit, tak mě nikdo neotravuje, super. Tak, zavřeme dveře. A můžeme teda vyrazit. Tak, ještě musím promáčknout na tom volantu brzdu, protože ono se tak musí jak kdyby skalibrovat ty pedály. Tak, odbrzdíme si a můžeme vyrazit. Tak, tady máme nástupní zastávku. Jo, někdo s náma pojede, jak vidím. Tak. Otevřeme dveře. Už nám to tady aj bliká odjezd. Linka 58. Jezdí tady aj linka 78 a 55. 78 do Modřic si taky někdy projedeme, na tu linku se strašně těším, protože tou linkou jsem jezdil z Olympie do Chrlic krátkou trasu do školy. Tak, máme už minutku zpoždění, takže to nebudem zdržovat, já jsem si chtěl ještě, ale ne, tohle jsem nechtěl. Chtěl jsem tohle a nastavíme si tady ještě trošku tu palubku. Musím za volant chytit. Jo, ta palubka je hezky polohovatelná. Asi takhle. No, trošku bych si to ještě jinak, ale necháme to takhle. Tak, odbrzdíme. A můžeme teda vyrazit. Tady z Židenického nádraží. Tak, ty jsou ještě daleko, takže to v pohodě stíháme. Stará osada. Jinak linku 58 jsem fakt ještě v reálu nikdy nejel, takže to pro mě bude taky překvapení, kam nebo kudy ona vlastně projíždí. Já celkově tady tu část Brna kolem těch Židenic tak zas tak moc neznám. Takže vím, že tady zajíždí dvojka na starou osadu. No, já jsem totiž původem z Modřic. Takže právě ta 78 mě taky bude docela blízká, až si ji někdy zajedem v budoucnu. Už jsem se tam samozřejmě díval. Jen tak for fun a je to tam docela pěkně zpracovaný, ona ta mapka samozřejmě není jako vůbec reálná. Něco málo člověk jako pozná. Tady je bus, takže můžu jet vlevo, asi jo. Něco člověk pozná, když je Brňák, ale jinak není moc reálně zpracovaná. Ale jde spíš o to, ona teda není moc hezky zpracovaná, co si budem. Existují daleko hezčí mapy, ale já jsem si ji chtěl zahrát hlavně proto, že prostě jsem z Brna a je to asi jedna ze dvou brněnských map, který znám. Ještě pak je ještě od ESO 205, ten autor se jmenuje, tak ten dělá mapu taky brněnskou, ten tam má linku 60, 61. Jo, motá se to, a tady bych si mohl sklopit, jo, dobrý.
Tak my tady přejedeme. Tady je vlastně smyčka stará osada, na kterou my teda teďka zajedeme. Jsem moc rád, že jsem vzal tenhle autobus, fakt se mě s ním jezdí jako hodně dobře. A i ty crossway, ty příměstský, tak jsou prostě parádní. I s tou manuální převodovkou, tak hodně si to užívám. Jak mám ten Logitech G29, tak mám k tomu i tu řadící páku, takže si občas zajezdím i s tím crossway, no. Na třeba Dolních Kounicích, jo. Tak, my zastavujeme tady. Tak já si jenom, já vám tady přepnu hezky pohled, ať se chvilku díváte na autobus, já se musím upravit trošku sedačku a tady volant trošku posunout doprava. Tak, dobrý. A můžeme zase vyrazit. A tady vlastně teda končí linka 2. A linka 3, jo, co se týče Šalinových linek. Tak pojedeme. To se mi vůbec nelíbí. No konečně to tam někoho napadlo před do toho levýho pruhu. Tak příští zastávka Gajdošova. Já ty zrcátka bych si možná taky ještě mohl upravit, jestli to tady teda vůbec jde, ale nějakým způsobem by to asi jít mělo. Aha, tak asi ne. Jsme chytli teda červenou. No, už se budu věnovat radši řízení. Tak, palubka Actia. Za mě je pěkná moderní palubka, takže tomu nemám co vytknout. Tady se nastavujou nahoře teda ty linky. Je to všechno, dá se říct, jako přiložený do češtiny. Jo. Není to teda s diakritikou, ale už to teda, už to takhle je v základu toho peku. Je tam na výběr vlastně ten český jazyk, což je jako fajn. Tak, tady máme 60, tak to maličko rozjedeme na tu 60-ku. Super, kámo. Ty ajíčka někdy fakt dokážou pořádně člověka potrápit, tyjo. Tak, tady máme zastávku Gajdošova. Nikdo nám zatím vystupovat nechce. Interiér mají ty autobusy taky fakt pěkně zpracované. Zatmavený okna, to si myslím, že jde udělat v rámci repaintu. Jo, prostě jako fakt pěkně zpracovaný. I ten vnějšek. Prostě super. Textury, všechno jako bombastický, takže jsem fakt rád, ono to za ty peníze stojí. Já mám všechny ty verze toho crossway zakoupený, protože to taky byla taková modla. Strašně vymodlený ten autobus byl a pak když už konečně vyšel, tak jsem byl fakt šťastný. Nejdřív vlastně vyšel ten crossway od toho Arnieho, jenže ten nebyl za mě moc dobře zpracovaný. Takže když pak vyšly tady ty placený DLCčka, tak jsem byl fakt šťastný, no. Tak co, ty už máš červenou? Asi jo, tady jo, vlastně. My už tady blokujeme akorát. Takže na rozdíl od toho Urbanway jsou tady ty autobusy docela bez chyby, bych řekl, no. Jinak taky taková modla česká, bych řekl, že SOR NB 12 nebo 18, to je jedno. A co jsem tak jako se díval na nějaký videa na internetu, tak nejlíp zatím propracovaný
je od toho virtuálního dopravního podniku, teď to nechci říkat blbě, ale strzelce, od těch Poláků. A tamto NBčko 12-metrový mají fakt krásně zpracovaný. Já teď teda nevím, jestli jedeme. My jedeme rovně, OK. Takže jakoby pořád jako linka 78, OK. Juliano. Tak, to bylo rychlý. A tady vlastně končí linka 9. Tramvajová nebo šalinová linka 9. Tady má konečnou. Tak, nikdo nenastupuje. Třeba taky, co je za mě úplně super, takže oboje zadní dveře tak můžete ovládat jedním tlačítkem, což třeba mě u toho Urbanwaye docela jako chybí. Protože vím, že to prostě v Česku takhle je, v těch autobusech, že zadní dveře jsou ovládány většinou jenom jedním tlačítkem. Tam mě to třeba u toho Urbanu vlastně vadí, že tam máte na každý dveře jedno tlačítko. To. Já tady třeba na tom volantu si to ani nemám jak nabindovat pořádně. Jo, šlo by tady přední dveře mít třeba, nevím, tady třeba na tom mínus nebo plus, jo, tady vám to ukážu. Jo, tady třeba na tom mínus nebo plus, to by jako šlo, jasně. A tady na ty spodní tři tlačítka si dát ty zadní troje dveře. Ale mě by to tak asi jako nevyhovovalo, takže jsem rád, že takhle je tady ta možnost mít ty dveře jenom na jedno tlačítko, no, ty zadní dveře. Ještě líp, kdyby tady byla poptávka. Po případě, to jsem se na to díval na internetu, ale vůbec nevím, jak se to dělá, jestli to vůbec jde teda. Jo, vidím, že je tu i kamera na zadní dveře, nebo aspoň na ty prostřední teda. Aha. A nejde to přepnout? Nejde. Jde to jenom vypnout? Aha, ale jako taky dobrý. Koumal jsem, jestli náhodou nějak nejde tady nastavit nějak jednoduše, že by lidi nastupovali prostředníma nebo zadníma dveřma, jo. To prostě bohužel jsem na to nějak nepřišel. Takže nástup je pouze předníma dveřma. Ale bylo by to fajn, no, že by člověk otevřel jenom zadní dveře. Lidi by nastoupili, vystoupili, tak jak to v reálu prostě v Brně je. Takže je to škoda, no. Ještě poptávka, kdyby tady byla. Poptávka tady teda není, co jsem tak pochopil. Máme zelenou, nevím, proč jsem brzdil. Jasně, díky. Jo, v pohodě. Jo, jako. Tak, kam pojedem teďka? 25, to je trolejbusová linka, takže ta jede nahoru. A my jedeme tady, tady je vlastně Zetor. Takže tady k Zetoru jedeme doprava. Popřípadě pokud nějak víte, jak někdo z vás, jak by se to dalo nastavit v nějakých skriptech, nebo nevím jak by se to prostě dalo nastavit ten nástup za zadními dveřmi, tak to by bylo jako fajn, no, protože to tady jako docela chybí, podle mě. Podle mě to ani nějak nejde nastavit, tady je někde, ty jo, no, a kde je? Jo, tady, tady je tablet na setvary. Ale nemyslím, jo, díky. Ale tady to určitě nějak, tady to nebude. Tady si člověk může nastavit jako hodně věcí, ale styl kufru, klimatizace, tlačítka, ne, to jsou jenom, jasně, to bude podle mě jenom
Polaga. To bude jenom, budou jenom designové věci, no, ale ne jako funkční věci. Tak my se ho zase odděláme ten tablet. A jedeme zpátky. Teda, opět se vracíme k jízdě. Takže je to škoda, no, to by fakt dodalo víc takový, víc takové realističnosti, no. Tady máme nějakou policejní kontrolu, jo, fakt jo. Hele, auta normálně městské policie Brno, hustý. Sice nevím, jestli tady ty dvojkový oktávky pořád ještě jezdí, jo, ale protože už mají i čtyřkový oktávky. Měšťáci v Brně, ale pěkný, pěkný. Zauralova. Tak my to až máme teda za tím přechodem, to jsem mohl dát blinker pozdějiš. Nevadí. Tak co je? Jedem. No člověk tomu prostě musí trošku šlápnout. A teď to třeba nepřeřadilo. No dobrý, ono se to jako pak chytne, no ale... Teď to taky nechce přeřadit, tak jestli mám povolit. No tak trošku jsem povolil plyn, no teď to zase stejně podřadilo. No teď jsem tam hodil kickdown, tak... No je to takový línější, no, ale... Zase měšťáci tady. Starobrno kamion, hustý. Tak, my jdem tady doleva. Ani nevím, fakt tak ta linka je dlouhá. Se musíme, no se podíváme na zastávce, ale podle mě to nebude nějak úplně extra dlouhá linka. Vím, že ta 78, ta se jede skoro hodinu, no. Ta vlastně nějaký začíná v těch Židenicích na tom nádraží a končí vlastně v Modřicích u té Olympie. A objíždí to taky přes tu Líšeň, doufám, že to je Líšeň, jo, jo, přes Líšeň, jo, přes Tuřany a tak a takhle, takže ta jede fakt jako hodinu, no, nějakých 52 minut nebo něco je ta jízdní doba. Teď samozřejmě, když já ještě nějak ten autobus bych prohlížel nebo něco, tak bychom se kochali autobusem, tak to by byla prostě hodina jak vyšitá, no. A teď třeba se ta kamera nezapla. Čekaj, ta teďka zůstane zapla, když já jedu. Aha. A nic jsem tam jako nenastavil. Hm. Zajímavý, ale vypnem ju. To asi nepotřebujeme úplně. Karolíny světlé. Karolíny světlé. Tyjo, tady jsem třeba v téhle části Brna asi vůbec nikdy nebyl. Tak, my tady tu zastávku máme hned pod kopcem, takže začneme trošku brzdit. Jo, teď se zapla ta kamera. Tak, tady jedeme doleva. Jako mapa, jako člověk si na ní pěkně zajede, to jo. Jak jsem říkal, není prostě tak pěkně zpracovaná, ale člověk si tady zajezdí, jako. Co ty? No, tak dík, no je pravda, že jsem teda stál asi dost vepředu. Náměstí Karla IV. Jo, tak tady to znám.
Tady vlastně teďka jsme zase na trase linky 78. Tady fakt jede ta 78, no. Tady takhle jedeme teďka směr, co by jela od té Olympie, jo, na to židenický nádraží. Tak a my máme zastávku tady teda, předpokládám. Jo. A nevím, jestli ještě někdo nevystupoval. Jo, vystupoval. Já jsem je tam trošku přivřel, nevadí. Tady teda vystupovalo dost lidí. Tak a doleva by právě tady odbočovala linka 78. A tady je aj za chvilku konečná linky 8. To je Líšeň Mivkova, která teďka nově od prosince jezdí až na Bohunickou nemocnici, takže tunelem novým, který je teďka takhle hodně řešený v Brně. Já s ním jezdím jako de facto každý týden a tím tunelem jezdím tou osmičkou a musím říct, že za mě je to úplně super stavba v Brně. Fakt se to povedlo, i ta konečná té šaliny na té nemocnické Bohunici, jasně, na té Bohunické nemocnici, tak je prostě super. Vypadá to tam pěkně. Ještě teďka ty nové šaliny Škoda 39T, říkám to dobře, asi jo. Tak ty jsou jako pěkný, tichoučký, pohodlný. Fakt je to super s nima jezdit. Tak, tady pouze někdo vystupoval. Naši Máčkové. A nepodívali jsme se, jak dlouho tady vlastně pojedem. Nevadí, ale já si myslím, že to už nebude trvat úplně dlouho. Myslím, že už určitě dvě třetiny máme za sebou celé té trasy, uvidíme. Jak to jsem si třeba všiml na trase linky 78, když jsem si tu mapu jen tak jako procházel prostě, jo, přelítával jsem po té mapě, tak jsem si všiml na té 78 u Olympie, že tam třeba chybí zastávka Modřice Olympia Jich, která je vlastně jenom ve směru na Židenice. Takže ta tam třeba chybí. Ale jinak ta Olympia, to obchodní centrum, tam jako není moc pěkně zpracovaný, ale jako to zase chápu. A nikdo s náma, nikdo nechce teda vystupovat, všichni s náma chcou jet. Jo, tak ještě dvě zastávky a budeme na konečné, no tak. Ale teda nabrali jsme cestou docela zpoždění, máme teďka 3,5 minutky. Což vyjížděli jsme myslím z minutu a půl, s minutou a půl, nebo s minutkou. Takže ono, kdyby jsme jeli celou tu cestu docela svižně, tak by to asi vůbec nevadilo ničemu. Nevadí. Náš cíl si je tu mapu hezky projet a nepotřebujeme tady stíhat úplně brutálně ty jízdní řády. Tak, tady zastávka Obecká. Obecká? Říkal jsem to dobře? Jo, Obecká. Zastávka Obecká. Nevím vůbec, jestli je na znamení, ale nikdo tady teda nevystupuje a vidím, že je na znamení, takže zastávku jenom přejedeme. No a příští zastávka už je teda Líšeň Hřbitov. Líšeň Hřbitov. Takže naše konečná stanice.
A tady ty baráky jsou třeba pěkný, jako takhle v reálu asi nevypadají. Ale vypadá to tady nějaký novější stavby. Pěkný. Tak, Líšeň, hřbitov 58. Pauza, zacouvat. OK. Takže tady vyhodíme. Předpokládám, že tady. No, mohl jsem si blíž najet k tomu ostrůvku, nevadí. Tak, všichni vystoupili. Takže my tam ještě teda zacouvem. A nechytilo se to ten kvalt. Nevím, jak moc dozadu můžeme jet, nebo nemůžem. Žádná kamera tu asi není na cevování. Takže asi takhle bych to nechal. Asi jo. Je, Za to robit jsem úplně nechtěl. Takže si zatáhneme brzdu. Vypneme motor. Otevřeme si přední dveře. No a jsme tady teda. Takže jsme úspěšně dojeli na Líšeňský hřbitov. A tímto dneska bych asi to video ukončil. V druhém směru to asi dneska nepojedeme, protože přece jenom je to cesta na cca těch 20 minut, jak jsme jeli. Jo, tak to jde. Zase půl hodinky cca videjko, 25 minut, to by šlo. Asi tady ještě si tady takhle podíváme na ten autobus aj zezadu. Má tady pěkně ty všechny nálepky a i o tom systému pípni a jeď, prostě fakt super, vypadá to pěkně. Tak my si dáme takhle hezký pohled a takhle bych zakončil videjko. Tak jo, tak jestli se vám video líbilo, hoďte na video like, po případě dejte aj odběr, aby vám žádná další nová videa neunikla. A to je ode mě dneska vše, takže já se s vámi loučím, mějte se, čau.